Máte nos jako slon. Nos velký. Velice. A to je všechno. Svůj širák. Odhazuji zdraví a zkrásí. Tam leží on. Odkládám pláštík obršalý, překutý pánek za svých spon a na svým kort je žádný schod. Můj kort by rád už změnil tón. Průtahy prýmu nejsou hod. No, musíš se mírnit, fanu. Jsem zamilován. Ach. On nic neví. Ach. Za ním. Ach. Však záleží, dřív než se naděje pozná, jak je mi drahý, chytré oči, v hlavě velké činy, je mladý, udatý, krásný. Proč se byste měl napsat list? To ne, proč? Jsem špatný pisatel. Čekám však na váš list. Jsem hrozně rozpačitý, nemám chyb. Půjč mi svou krásnou tvář, další už zastav. Společně stvoříme hrdinu z románu. Ti pod bambou. Já tady ze stínu ti všechno napovím. Pán strach! Zkoušet s mnou! Malý Taneba má sílu! Herkulu! Výborně! A jednou je mi ze všeho ošklivo. Snad mého vyznání. Les už ty protivo! V srdci mě co si bodá. Je čeká hostina a mě jen chléb a voda.